Pražská tramvajová síť. Co to je? Je to soubor tramvajových tratí rozchodu kolejnic 1435 mm s celkovou délkou 142,7 km. Z této délky je celých 52% na vlastním tělese. Nad kolejemi se nacházejí troleje, které jsou napájeny 600 V stejnosměrně, stejně jako jakákoliv jiná tramvajová síť v České republice. Toto napětí do sítě posílá 41 měníren. Na pražské tramvajové síti je dále 248 světelných křižovatek, z nich 67 s absolutní preferencí tramvaje a 139 s podmíněnou preferencí tramvaje. Tratě překonávají na 8 místech Vltavu, konkrétně přes Palackého most, most Legií, Hlávkův most, Libeňský most, Štefánikův most, Čechův most, Mánesův most a Trojský most. To znamená, že je v Praze jenom 5 silničních mostů, které nevyužívají tramvaje. Dále tramvaje překonávají hned na 6 místech Botič a na 3 Rokytku. Ovšem tramvaje v Praze umí jezdit i v podzemí. Nejvíce je to patrné na Barandově, kde jsou 2 tunely rozdělené zastávkou Čeplinovo náměstí. Další tunely jsou u křižovatky u Bulhara, odbočka ze Střelničné na sídliště Dáblice a taky tunel pod Vyšehradem. A teď trocha historie. První koně spřežná tramvaj byla vypravena v roce 1875. Postupně se rozrostla až na 6 linek se základním intervalem 7 minut. V roce 1890 měla koňská dráha 117 vlečných vozů a 528 koní. První trať vedla z míst dnešního Národního divadla do míst dnešní zastávky Urksova. Do roku 1905 byla koňka přebudována na elektrickou a o 2 roky později již všechny tratě vlastnilo město. V loňském roce dopravní podnik provozoval 818 tramvají, což je údajně třetí největší vozový park na světě, hned po Budapešti a Moskvě. Během jednoho pracovního dne je vypraveno přibližně 6600 spojů, které přepraví přibližně 1 240 000 cestujících, což je přibližně o 200 000 méně než pražské metro. Ve špičce je v provozu celkem 435 vlaků. Když se podíváme na roční čísla, tak tramvaje přepravily přes 373 milionů cestujících. To je téměř srovnatelné s městskými autobusy a asi o 60 milionů méně než metro. Na tramvaje tedy připadá 29% přepravených cestujících v Praze. Metro má 34% a všechny autobusy 33%. Tramvaje zastavují na 276 zastávkách, které mají dohromady 601 sloupků. Průměrná vzdálenost mezi nimi je přibližně 0,5 km. Nejzatíženější zastávkou je Anděl s 83 tisíci cestujících za den a nejzatíženější úsek se nachází mezi zastávkami IP Pavlova a Štěpánska s více než 84 tisícemi cestujících za den. Pro porovnání nejvytíženější úsek metra je mezi stanicemi IP Pavlova a Vyšehrad s 277 tisíci osobami za den. Tramvajová síť má nyní 34 linek, 25 denních z čísly 1 až 26 vyjma 19 a 9 nočních z čísly 91 až 99. Také bychom neměli zapomínat na historickou linku číslo 41. Ale toto video nevzniklo proto, abych vám tady jmenoval čísla všech pražských linek, ale proto, abych vám představil všechny pražské tramvajové tratě. Když to by asi bylo na dlouho. Víte co, mám nápad. Rozdělím pražskou tramvajovou síť na 24 podobných úseků a společně s kolegy o nich natočíme 24 jednotlivých videí. Teď jenom kdy to vydat. Nenapadá vás nějaký vhodný termín, kde by se dalo vydat 24 po sobě jdoucích videí?